Jsi býk? Připrav se, protože tohle ti možná ukáže něco, co jsi o sobě ještě neuvědomil. Býci jsou znamením pevnosti, klidu a silného smyslu pro materiální hodnoty. Potřebuješ jistotu, ať už v práci, vztazích nebo osobním životě. Bez stability se necítíš dobře. Pozitivní stránky? Jsi extrémně spolehlivý. Lidé se na tebe mohou vždy spolehnout. Máš obrovskou trpělivost a vytrvalost, což znamená, že nikdy neutečeš před výzvou a všechno dokončíš, i když to trvá dlouho. Tvůj smysl pro krásu a pohodlí je silný. Miluješ dobré jídlo, krásné věci a pohodlné prostředí. Když si něco zamiluješ, je to na pořád. Dokážeš budovat pevné vztahy a jsi neuvěřitelně loajální. Ale přiznej si, můžeš být dost tvrdohlavý. Jakmile se pro něco rozhodneš, je těžké tě přesvědčit o opaku a změny v životě nejsou zrovna tvá oblíbená věc. Někdy se necháváš pohltit touhou po kontrole nad svým okolím a komfortem. Uvědomuješ si to? Možná tě to překvapí, ale právě díky tomu jsi stabilní osobnost, na kterou se ostatní mohou spolehnout a která ví, co chce. Tak co, sedí to?